Nebývalý zhluk cvičenek aerobiku zaznamenala sportovní hala koncem dubna. Pojďme zjistit, proč. Na 920 dětí se sešlo ve sportovní hale na Cukrovaru, aby si zasoutěžili v aerobiku. V různě početných skupinkách předváděli své sportovní dovednosti, pěkně nacvičené choreografie i pestré a zajímavé úbory. Blíže nám soutěž představila její vedoucí a organizátorka Blanka Bělíková. Tak 17. dubna ve sportovní hale v Kralupech nad Vltavou proběhl třetí ročník Aerobic Mini Teams, což je soutěž v pohybových skladbách. A je to soutěž pro děti jak z rekreačního aerobiku, tak i pro děti, které závodí pod federací aerobiku. Děti soutěžily v 27 týmech v 5 věkových kategoriích. Početné obecenstvo z řad rodičů, trenérů i dalších diváků povzbuzovalo cvičenky a cvičence na pódiu nadšeným potleskem. Jejich výkony pak hodnotila odborná porota, složená z učitelů tělesné výchovy a trenérů aerobiku. Podle jakých kritérií porotci hodnotí výkony soutěžících? Tak záleží, jestli se jedná o rekreační aerobik nebo o závodní aerobik. Pokud je to rekreační aerobik, tak se hodnotí především nápad a originalita, zpracování tématu, a tohleto kritérium bylo hodnoceno i dvojnásobně. Dále se hodnotí držení těla, výraz při cvičení, samozřejmě i trošičku technika a prezentace celé sestavy. Jaké týmy reprezentovaly kralupský aerobik? Kralupský aerobik od nás ze sportovního klubu reprezentovalo několik družstev. Měli jsme obsazení jak v soutěži mini týmu, tak i týmu. V mini týmech jsme měli 3 želízka v ohni, a sice to byly rebelky, dále šreci, to byly ty nejmenší, a pak zase nejstarší děvčata, ty byly jako Wild Stars, divoké hvězdy. V soutěži mini týmu byla nejúspěšnější nejstarší děvčata, rebelky. Ty vybojovaly ve své kategorii 2. místo. Nicméně i ostatní kralupské mini týmy získaly poháry, to znamená, že získaly 3. místo. V soutěži větších týmů nás reprezentovali včelí medvídci, marťánci, krupiérky a tým seniorek. Pokud by někoho zlákal tento druh pohybu, určitě ho bude zajímat, kde všude je možné v Kralupech cvičit aerobik. Tak nábor dětí na aerobik probíhá permanentně celý rok a cvičíme na základní škole v Revoluční, tady na zimním stadioně u pana Petrovického, dále na Sokole v Kralupech nad Vltavou a ve Veltrusích, abych všechno vyjmenovala. Aerobik cvičí nejen dívky, ale zkouší to i chlapci. Ovšem ti často později přecházejí k hokeji či fotbalu. Aerobní cvičení má však mnoho forem, takže se dá říci, že je vhodné pro každého. Každý si může vybrat typ cvičení, které mu bude vyhovovat. Když už jednou člověk začne cvičit, důležité je vytrvat. Aby se člověk udržel ve formě a nezačínal po každé od nuly, ale naopak, aby zvyšoval svou výkonnost a tím i zlepšoval svůj zdravotní stav, měl by nejpozději do 55 hodin opět začít s pohybovou aktivitou, cvičit alespoň každý druhý den. Aerobik je mimo jiné výborná věc pro flexibilitu, správné držení těla i zlepšování celkové fyzické kondice.